Tak zdravím vás, přátelé, jsem tady zpět. Dneska začneme zahrát Far Cry 5, uděláme si průchod celou hrou. Říkal jsem si, že to budu streamovat, tak snad to pojede všechno v pohodě. Snažil jsem se to vychytat, aby ten obraz stál za to, aby se na to šlo dívat. I ten zvuk, aby to prostě všechno ladilo. Kdybyste potřebovali něco trošku pozměnit, stačí mi napsat do komentů, hned na to koukneme. Takže jdeme na to. Jinak kdybyste chtěli kouknout do nastavení, jak to hraju, tak na to koukneme okamžitě. Tak, já to hraju ve 4K, vám se to bude škálovat ve Full HD, nebo možná trošku pod Full HD kvůli té plynulosti. Tady všechno na ultra, uvidíme, jak to půjde ještě ve hře. Já jsem to zkoušel na tom benchmarku, ale potom, když pustíte hru, tak to bývá někdy jiný. Takže uvidíme. Dobrý, nebudeme zdržovat. Když budou ukázky, nebudu mluvit, když budu mé ve hře, budu všechno komentovat a tak dále, ale co se týče ukázek příběhu, tak chci, abyste z toho měli v pohodě zážitek v rámci možností, takže jdem na to. Dáme si střední obtížnost, takže se usaďte, vemte si nějaký svůj oblíbený drink nebo jídlo, cokoliv. A jdem na Far Cry 5, ještě řeknu, že jsem hrál Far Cry od prvního dílu úplně, takže vím, čím vším si ta hra celkově prošla, takže budu moci posoudit, jestli se někam posunuli nebo ne, něco jsem trošku čet, ale uvidíme. Jo, tady máme tu tvorbu té postavy, tyjo, já jsem si říkal. No, jelikož jsem všechny Far Cry hrál za týpky, jak by se mohl udělat nějakou frajerku drsnou. Vždycky to můžeme založit znova, ne? Montana. Big Sky Country, the Treasure State. People got a lot of names for it. I just call it home. Lived here my whole life. Still amazed at how beautiful it is. Maybe that's what blinded us to how ugly the people were getting. Good day to you, brother. You don't understand. No one took these groups seriously. They were different. Religious. Militant. It was a goddamn cult. Collapse is upon us, my children. They started buying up every farm for miles. Then the radio station. Not long after that, they even had the fucking cops. Their own sovereign religious state. Built right here. Under our noses. Ain't no one coming to help us. The government can't do shit. We're on our own. Demands we save those lost souls, whether they want to be saved or not. People don't want to believe groups like this exist. People are scared, man. Some will wish to harm us. Some will wish to destroy all that we have built here together. Some will betray us. We don't know what he's capable of. Ow! Who? Their leader. Joseph Seed. They call him the Father. And those in the outside world are blind. They do not believe. They have no faith. But I will make them see. Over. We're approaching the compound, Nancy. Over.
find you, Sheriff? You still planning to go through with this? Over. We are. Unfortunately, still trying to talk some sense in our friend, the Marshal. Over. All right. Lucky I'm not there. Get into any trouble, you just let me know. Over. 10-4, over and out. Maybe we should have brought Nancy along with us instead of the Proby. These Peggy's wouldn't fuck with her. Pratt. Why do you keep calling them Peggy's? Project at Eden's Gate, PEG. Peggy's is what the locals call them. You know, they started off harmless enough a few years back, but now they are armed to the teeth. You know, they're looking for a fight. Are you scared, Sheriff? We're here. Compound's just below. Church, stick close. Eyes open. These folks can speak easily. Rook, on me. This is why I left this one. What are they doing here? Be calm. Stay calm, everyone. Just go about your business. This doesn't concern you. Ještě tady vidím nějaký trošku dropy. Ale jelikož to chci dát na vysoké rozlišení, tak já většinou dělám to, když to ta hra umožňuje, což je super. Tak si snížit rozlišení tady. A toto většinou vyřeší. Far Cry má vždycky dobrý způsob, jak vás uvést do té hry. Vždycky mají ty začátky vychytané, to se mi líbí. Tady je to dobrý, tohle se mi líbí, tady ten začátek. You're about to get your name in the paper. You'll be fine. Something is coming. You can feel it, can't you? We are creeping toward the edge. And there will be a reckoning. That is why we started the project. Because we know what happens next. They will come. They will try to take from us, take our guns, take our freedom, take our faith. We will not let them. Sheriff, come on. Hold on, Marshal. We will not let their greed, or their immorality, or their depravity hurt us anymore. Sheriff, there will be no more suffering. Fuck it. Joseph C., I have a warrant issued for your arrest. On the suspicion of kidnapping with the intent to harm. Now, I want you to step forward and keep your hands where I can see them. You go back to where you came
they are. The locusts in our garden. See, they've come for me. They've come to take me away from you. They've come to destroy all that we've built. Hold on. Do not touch that servitor. Hold on and don't stand down. Stand down. Put your guns down. Everyone calm down. We knew this moment would come. We've prepared for it. Go. Go. God will not let them take me. I saw when the Lamb opened the first seal, and I heard, as it were, the noise of thunder, one of the four beasts say, "Come and see." Step forward. And I saw. And behold, it was a white horse. God will not let you take me. Rook, put the cuffs on him. Tady vlastně, kdybychom počkali a nezatkli ho, tak je to vlastně první dohrání té hry do 10 minut. Některý Far Cry to mají. Měla to 4, myslím, 3, nevím, tam si nejsem jistý. Ale když tady chvilku počkáme a neuděláme nic, tak prostě skončí hra titulky a konec. Nicméně my chceme mít dlouhý příběh, takže jdeme na to. Sometimes the best thing to do is to walk away. Let's go. Zdravím, kámo. Nebo slečno. We gotta get the fuck out of here. Marshall, take point. We're going right. On it. Stay on the path, rookie. Jo, díky. Masakr celkem. Jo, já jsem teďkon dal přednost Intelu vlastně, protože jsem měl AMDčko už asi 5 let zpátky. Takže teďkon jsem chtěl vyzkoušet, jak je na tom Intel. Jo, je to, jsou drahý, no, je to strašně drahý. Ono to za chvíli spadne, jo, ale, nebo za chvíli, jo, si myslím takových 6 měsíců.
Ale co se týče cena výkon, tak je určitě lepší si pořídit ten Threadripper. Ten prostě za ty menší peníze nabídne prostě dobrou sílu, si myslím. Just fine here. I don't need to call anyone. Yes, Father. Praise be to you. No one is coming to save you. Father! Hurry up! God has kept you under the shadow of his wings. Everything is unfolding according to God's plan. I'm still here with you. The first seal has been broken. The collapse has begun. But we will take what we need. We will preserve what we have. And we will kill all those who stand in our way. These, the harbingers of doom, will see the truth. Jo, je to tak, hele, vždycky se ta hra dá nastavit tak, aby to vypadalo dobře a jelo to celkem stabilně. Stačí si s tím trošku vyhrát. Jinak jsem slyšel dobře, hra je slyšet dobře, jede všechno jak má. Budu rád za zpětnou vazbu. OK, stáhnu to. To není vůbec problém. Takhle by to mělo být OK teda. Takhle by to mělo být už v klidu. Když tak to ještě dám dolů. Ten začátek byl zajímavý, jako líbilo se mi to. Jak ty lidi začali skákat na ten vrtulník, prostě úplně fanatici, co jdou tady za tím týpkem, Johnem Seedem. Ale tady něco bylo. Baseball kanon, nebyl mě. To je masakr. Ale trošku to padá ty FPSky, já se podívám ještě, jestli to je kvůli tomu. Že jsem zapnul ten V-Sync. To je vždycky sraní, vždycky, když se tady ty věci vyřeší na začátku každý pařby, to je vždycky pomrt, ty vole. Tak, počkej. Ne, počkej, obraz, tady to máme. Tohle to asi nechám. Ten zámek by se mohli vlastně vypnout, když máme zapnutou synchronizaci. Jasný plížení, to známe. A vypadá to, že jo? Že to bylo ono. No, uvidíme. Ono vždycky tady na začátku, když je věnovaná samozřejmě větší pozornost těm sekcím a všemu, dávají tam víc detailů, aby ten začátek byl prostě udělaný dobře, tak to... Nejlepší je to vždycky vyzkoušet fakt tak, já nevím, po půl hoďce, no.
Ale vypadá to, že jo, že už je to v cejku, že už jsme to vyřešili. Pecka. Hele, Mike jsem kupoval dneska od Trustu za 5 oddělený. Že jsem si říkal, že mít to furt na těch sluchátkách, že to není úplně ono. Jako chtělo by to samozřejmě nějakou větší kvalitku, jo, ale zatím to stačí. Oh, Jesus Christ. Rook, I'm sorry. I thought they got you. Come on. Come on. Come on. Check the room, Rook. Oh, Jesus. I had no idea. Fuck. We're putting this whole family away. All of them. Fucking lunatics. We're gonna get out of this, rookie. First things first. To vypadá, že tady v tom dílu budeme mít dobrý viliny, dobrý hlavní jakoby protivníky. All right. Třeba ve Far Cry 4 mě ten Pagan Ming moc nebavil. Naopak zase ve trojce byl Vas naprosto perfektní, že jo? Ta plynulost mě tam sere. A než abych se s tím sral a zdržoval vás, tak to udělám úplně jednoduše. Dám rozlišení zpátky. A dáme to na 2K. Tak jenom ještě upravím takhle obraz. Tady kouknu jenom. Mě říkaj, že mi došla munice, ty vole. Dobré. Tak, dostali jsme nový náboje. Jo, jo, byl se klej, hned na to kouknu. Já to jenom restartuju rychle, protože vím přesně proč to je a hned jsem zpět za pár sekund.